Rio de Janeiro patří mezi turisticky nejatraktivnější města Brazílie a asi i světa. Pro první dojmy si vyjedeme lanovkou na vrch zvaný Cukrová Homole, odkud si město prohlédneme hezky z výšky. Město se rozkládá na úpatí kopců mezi zálivem Guanabara, který objevili portugalští mořeplavci v lednu roku 1502. Námořníci považovali tento záliv za ústí velké řeky a protože byl leden, pojmenovali tuto neznámou řeku Lednová řeka, což se řekne portugalsky Rio de Janeiro. Tak vzniknul název dnešního slavného města. V zátoce Botafogo kotví hojnost sportovních plachetnic. Záliv Guanabara a celé Rio lemují desítky kilometrů kvalitních pláží. Nyní se díváme na pláž Flamengo a vlevo na pláž Botafogo. Nad městem se tyčí hora Corcovado, odkud na město zhlíží proslulá socha Krista, hlavní dominanta Ria. Je báječné dívat se ptákům za letu do očí, anebo se dívat, jak vám krouží ne nad hlavou, ale pod nohama. Od roku 1555 vjezd do zálivu Guanabara střeží pevnost Santa Cruz. Obě strany zálivu propojuje dlouhý most Rio Niterói. Vyhlídkové lety vrtulníkem poskytují nezapomenutelné pohledy na město a jeho dominanty. Toto je slavná pláž Copacabana ve tvaru podkovy a vedle ještě malá privátní pláž Verbelha, přístupná jen z moře. Dominantou na jihu je Stolová hora velmi neobvyklého tvaru. Ten pán v červené košili, co se tváří jako pan domácí, ve skutečnosti neví, kam se honem a dřív podívat, protože je tady toho hodně na koukání. Strmé žulové stěny Cukrové Homole a snadný přístup lanovkou poskytují ideální podmínky horolezecké škole. Na těchto schodech je zajímavé, že skončí směrem od hrany kopce a proto při zakopnutí neletíte nebezpečným směrem. Toto je původní kabina lanovky z roku 1907 a lanové soukolí.
Ještě honem pár posledních pohledů a jedeme dolů. Horní úsek lanovky má délku 750 metrů a sveze nás z 396 metrů vysokého vrcholu Cukrové Homole do výšky 220 metrů na vrch Urka. Tvar Cukrové Homole dělá čest svému jménu. Spodní úsek lanovky měří jen 600 metrů a není již tak zajímavý. Na pahorku naproti parku Flamengo stojí malý osmiúhelníkový koloniální kostel Gloria z roku 1714. Je vyhledávaným místem pro svatby. Jako každé velkoměsto má i Rio své holuby. Tito jsou zřejmě dobře živeni. Rio s předměstími má asi 13 milionů obyvatel, kteří se nazývají Cariocové. Administrativně je město rozděleno na bohatou jižní a chudou severní část. Rio se potýká s velkými sociálními problémy, a třetina obyvatel žije ve favelách. Často v těsném sousedství bohatých rezidencí nebo moderní zástavby vzniká mraveniště chatrčí, které se vrší na sebe a kolem sebe a které se šplhají do příkrých strání a šíří se do všech stran. Mládež ve favelách se baví po svém a pěstuje si zručnost a mrštnost. Z favel pochází mnoho slavných Brazilců, například fotbalistů, i když tady nejsou fotbalová hřiště. Favely vznikají v prudkých stráních a nedostupných místech a proto paradoxně právě z favel jsou ty nejkrásnější výhledy na město. Sedmiletý Lukas prodává na ulici své malby. Tyto dětské malby naivním, ale realistickým způsobem zobrazují zdejší prostředí. Škoda, že jsem neměl reály, ale jenom dolary a nemohl si od Lukase některý z obrázků koupit. Ulice ve favelách jsou strmé a úzké, a zcela nepoužitelné pro autobusy. Mají zde ale zvláštní dopravní obsluhu. Jako taxíky se zde používají motorky. Ty barevné trička řidičů motorek nejsou sportovní dresy, ale znak příslušnosti k určité taxislužbě. Není výjimkou, když taxikář veze na motorce najednou i tři pasažéry, kteří mají navíc často ještě plné ruce zavazadel. S pomocí americké nadace, příspěvku bohatých rodáků z favel a Rotary klubu, se pokouší i ve favelách budovat základní kulturní služby, například knihovnu nebo skromnou školičku. Některé uličky jsou tak úzké a strmé, že tudy člověk sotva projde. Hlavní podnikatelskou činností ve favelách je obchod s drogami, hlavně heroinem a kokainem. Favelám tvrdě vládnou bosové narkomafie, kteří určují pravidla
a jsou i vykonavateli zdejší spravedlnosti. Policie se do toho nemíchá. Pro dětská hřiště se dají použít i docela malé plácky.